Čahoj, čas dana, nazdar u dalšího pokračování Lemplova gameplaye ze hry GTA 5. Přemýšlím, jaký auto si vezmem, protože nám před chvílí psal Lester, že je potřeba někdy ukrást nějakou dodávku. Pokud zrovna auto stojí, držte H, zvednete nebo spustíte střechu. OK. Nepotřebuji úplně zvedat střechu, já se potřebuji odsud dostat. A potřebuji šlohnout tu dodávku. Ale úplně teďka nevím, kde jako. Čekej, Lester něco chtěl. A já vůbec nevím, ale co s tím? Čekej, hráč? Že by to bylo ono? Příprava loupe, že? Hele, to je ono. To je přesně to, co potřebuju. Takže my si teďka přejedeme. Ale nevím, co tam úplně ty benga jako řešej. Ale řekl bych, že tady je docela nějaký problém. Co zde je? Au. Že mě bouráš. Ještě třeba z něj vypadly nějaký prachy. Ukaž to. Se mi hodili nějaký many. Ne. Tak to asi se úplně nechytáme. Hele, ale on má docela dobrou káru. To by se mi líbilo. Jo, ta by šla. Teďka frčíme teda pro tu dodávku. Která bude sranda tady zase projet skrz to město, jako vždycky. Oj. Yeah. Tak řekl, že asi mu padlo tělo. Lachca. On to trošku vytunil po cestě, no. Jsem nečekal, že to tady úplně jde, tohle. Máme tady ukrást nějakou dodávku. Já mám takový pocit, že to úplně tak jednoduchý nebude. Protože tady jezdí nějaká ochranka. Se asi úplně nedostanu. Free bedbug inspection, but what if there ain't an infestation? I make sure there's an infestation. I always got some big fat pregnant bugs in the case. We drop them around. Už jak já se tam ale dostanu? Bedbugs. So we clean them up right then. Normálně si tam pro ní dojdu. You can't be here, sir. Whoa! Where you think you're going? Come out of there. Sleduj. Hey, call the cops. He's taking a bed. Normálně s ní odjedu. Sir, you can't do that. I'm sorry about that. Okay. Máme jí. To bylo easy. Jo. Yeah. Zatřeste policajty. Tak to vůbec nevím, jak udělám, ale. Protože evidentně jich tady je jako docela požehnaně. Na to, abych tu dodávku jako úplně nezničil. Backstars. Tak to úplně nevím, jak mám zdrhnout fízlům v dodávce, která jako úplně nejede. To mi jako není úplně jasný. A tady mám druhý fízl jako před sebou. Mi nezbývá nic jiného, než to otočit. Oj. Oj. Hele, už jsou za mnou troje. A mám ujet dodávce, která nejede. Teda s dodávkou, která nejede. Výborně. To bude hrozně easy tohle. Nevím, jak jinak bych tu dodávku jako ukradl. Mně úplně nic nenapadá. Tak. Ale normálně prostě pojedem. Já nevím, co s tím. Mám takový pocit, že tohle to se Lemplovi úplně nepovedlo. Že ta dodávka fakt jako nejede. Přece nezastřelím fízlem. A tady prostě jeden fízl vedle druhýho. Hala, trec. Jsou docela jako hustý, no. Jednou jsem sundal. Ale čeho jsem si všiml? Tak tam byla... Tamhle byla... Možnost přestříkat auto.
Já úplně nevím, kde to bylo přesně. Jo, tak to už jako asi úplně nejdu moc správně. Takže to znamená, že až to půjde, třeba jako tady, tak se otočím. A musím si tam někde dolů, no. A vůbec nevím kde. A s těma fízlama to tady nebude úplně jednoduchý. Prostě úplně normálně to potřebuji přestříkat. Dej mi pokoj. Hele, neotravuj, špekoune. Počkej, já si to tady zkrátím. Hopla, je. Aha. To asi nebylo úplně dobrý tohle. Takže mám takový pocit, že jsem asi zničil dodávku. OK. Takže zopakovat. Já vůbec nevím, jak se tam mám jako dostat. Počkej, co je tohle? Nějaká patrola, jo. Ale ta by se mi možná mohla hodit. A úplně nevím, jestli to klapne. Prostě tady je ta dodávka. Já si ji potřebuji nějak jako zbavit. Co tenhle ten tady jako? Že bych si vzal jeho oblečení, to asi nepůjde takhle, co? To asi nepůjde. Takže ho zbiju. Tak. Cajk. A musí jeho auto. Nepomůže mi to v něčem. Takže já vůbec nevím, jak bych to jako tady mohl obložit. Jo, bacha návěs. To nebylo úplně dobrý. Jak se tam jel podívat ze zadu. Jo, tady. Jestli mi to nějak pomůže. Já bych potřeba nějak jako v klidu si tu dodávku půjčit. Yes. Máme. Tohle z toho jsem sundal. Ale úplně nevím, jestli tou dodávkou můžu jako i odjet. To vypadá, že bych možná i mohl. Nekecej. Toto šlo takhle v klidu, jo. Nevěřím. Že normálně jsem si vzal takhle úplně v klidu dodávku. Dojel jsem si s ní pěkně jako... Tomu nevěřím. Že by to bylo až tak easy, jo. Zajímavé. Tak, tady doleva. Tady doprava. Vlastně nikdo se mě vůbec nevšiml, že jsem si tam vzal dodávku. Hustý. OK. Tak jo, no, když to říkáš. Takže se přesuneme asi nejspíš k Lestrovi. Nebo kam to psalo. A uvidíme, co dál. A jsme tady. Tady necháme dodávku. A my si jsme splnili, jo. Nenápadný škůdce. Hezky, tohle to jsme dali na 100%. OK. A máme zase opět problém. Nemáme se jak dostat domů, protože vždycky, když prostě někam dojedu, tak jsem zase jako bez auta. Si musím opatřit nějaký auto. Tak pojď. Hele, mrkneme do mapy. Jo, chce to po mně... A tady mám se další úkol. Příprava loupeže. Aha. Tak to znamená, že...
My potřebujeme zase znova pro něco dalšího. Aha. Lester, proč mám Lesterovi? Hey Lester, we got a pest control van. Good. Now we just need the knockout gas. I'm on it. Já teď budeme potřebovat paralyzující plyn, jo. OK. Takže počkej, potřebujeme nastavit GPSku. Přesně. A pro něco jedeme, jo. To mě zajímalo pro co, jestli se mi to vůbec vejde do toho osobáku. Tady máme někde to naše místo, který potřebujeme, jo. Rozstřelte dveře nebo dodávku zničte, abyste získali, cože. Abyste se dostali k jejímu nákladu, OK. Která dodávka to je? Tady ta, jo. Krása, ale já se k tomu nedostanu, že jo? Dveře rozbijte nebo zničte. Hala. A kde je ten bordel? Co z toho jako vypad? Už asi jako máme, jo? OK, tak asi už to mám. Náklad zůstal pozadu. A kruci. Že to jako znamená, že ten náklad jako byl někde jinde? Kurýr doručuje zásilku, jo. A jede směrem ke mně. OK. Ale furt jsem nepřišel na to, jak to mám jako udělat. Do prčíc. Počkej, přece tady nepojedu v protisměru. To byl blbost. Zásilka zůstala pozadu. Znamená, že ono to z něj asi vypadlo. Střelil. Nebo nevím jako co s tím. OK, mám dodávku, jo. Dáme si tady pistoli. Tak, a teď to vypadlo teda, jo, někde. Ale to je ono. Krucina, ono to musí vypadnout zrovna tady. Tak. A teď se třeba s policajty, jo. OK. To nebude tak těžké. Mám docela dobrý auto. Takže to bude co by hned. Hele, počkej, tam jsou policajti přede mnou. To jako není úplně dobře. Tak se to třeba spíš jako otočit. Tak, to znamená nejít se zašít tady někde, mimo. A už jdou po mně. Už jdou po mně. Já to tady vezmu. Ne, počkej, to je blbě. Já se jim potřebuji ztratit nějak. Úplně pryč z dosahu. Tak. Takže nejhorší je, že tady je nahoře nějaký parkoviště. Počkej, já se jim potřebuji úplně ztratit. Tyhle, tam jsou další bengále.
Hele, už jsem se jim ztratil. Yes. Teďka to doručíme zase zpátky k Lesterovi do té fabriky jeho. A jsme tady. Kam to tady mám vysypat? Čekaj, někam tady za roh nebo co? Kam to chceš? Ale máme kufr. A s tím kufrem dovnitř. Yes. A k němu do kanceláře asi. Ne. Aha. Hey, Lest. I got the good night guess. That's everything we need. I'll put out word that the score is ready to go. OK. Takže přípravu máme splněnou a teď už půjdeme přímo do akce. Now we all know why we're here. We've got a store to take. The plan is simple. Elegant. Listen to Lester. Pay attention to the information he gives you and we'll all make a buck. Things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine. The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. No problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael. He makes the call. Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep. No problem. We take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go. Yes, ale máme všechno a můžeme se do toho dát. Ale to si necháme samozřejmě až v dalším díle. Tak zdar u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.